Kucholky, dneska je bezvadná pláž, je to vidět už ze zhora, že je pěkně uhlazená, to nevěříte, ale určitě tomu věříte, že každý den je to jiný úplně, to moře se chová jako živá umělkyně víla moře a každý den se vytvoří nový relief, jo, nový lém na těch svých mořských šatech, jo, a podle toho jsou ty kamínky a kameny srovnaný a mě tam jsou takový malý pohoří a někdy jsou tam velký kameny, někdy jsou tam malý kameny a takhle, když je to jako opravdu do vyhlazena, jo, no tak je to úplně bezvadný na běhání. Tak se ukažte, co jste to dneska udělali? Bílý moře, jak jste to vymodelovali? Jak jste vyhladili ten povrch? Nazdar holky! Jenivé polipky bílý moře! Ty vole, to je nádech, teď je to síla. Je ten rytmus toho dechu, rytmus, kosmický rytmus, jo. Ovlivnění pozicí měsíce, slunce, země a jiných různých faktorů, jo. Pulzuje ten kosmos, jo, a stírá tady ty břehy, jo. A je to ta metafora, kterou používám často, toho kruhového času. Tady se normálně vrhne dopředu, jo. Tady jsme v tom přítomném okamžiku. A teď se to stáhne dozadu, sjede to, nabere to všecko podobný. A hopla. A hodí to zpátky a teď zase je přítomnost.
Bye-bye.